Ahoj Miloši. Ahoj, Honzo. Začneme tím, co se stalo dneska, nebo jak jsi běžel dneska. No. Ty jsi dneska běžel svatojánskou 20. Ona to není 20, vlastně není 20, ale 18 necelá. Je to necelých 18, 17,8 km. Jak jsi dopadl? Jaký máš čas? Čas mám 1:06, byl jsem asi 15. celkově a vyhrál jsem kategorii. Letos se to běželo trošku jinak, protože tam opravdu nějaký mostík, čili neběželo to klasickou, teda běželo se do svatého Jána a kousek jsme to protáhli, tu otočku a pak zase zpátky. No. Takže kilometrově to bylo snad stejný. A to je docela pěkný čas. Myslíš si, že máš něco speciálního, třeba jako ve fyzické výbavě, co třeba většina lidí nemá, co ti umožňuje být ve tvém věku tak rychle, jak seš? Já si myslím, že rozhodně nejsem nenormální ve smyslu toho, že bych byl nějaký extrémní to. Já akorát mám radost z toho běhu, když to řeknu takhle upřímně. Mně se líbí běhat. Jo. Já jsem začal běhat až v 19 letech. Nikdy jsem nebyl žádný vrcholový sportovec, čili nejsem opotřebovaný. Je fakt, že jsem od malička sportoval. Chodil jsem tenkrát do Sokola, tenkrát se to jmenovalo základní rekreační tělesná výchova, takže opravdu od 6 let jsem cvičil, kde mám základy všeobecný, pohybový, dělal jsem gymnastiku, dělali jsme tam atletiku, hráli jsme tam různý míčové hry. A opravdu začal jsem běhat až v 19 letech a to díky svý ženě budoucí. Protože v tom Sokole jsem chodil s kámošem a jeho sestra běhala za Slávy a furt ho přemlouvala, aby šel běhat taky, on nechtěl běhat sám. Tak přemluvil ještě nás dva, ještě s jedním klukem. No, skončili jsme a začali jsme běhat na Slávy. No, tam jsem měl nějakou tréninkovou partu, no nakonec jsem se oženil. A jak pokračoval ten tvůj běžecký život dál? No, a právě jsem začal běhat na té Slávy, tam jsem běhal čtvrtku, respektive spíš půlku a 15. Takže jsme měli takový ty rychlostní tréninky, ale že říkám, žádný extrémní vrcholový sportovec jsem nebyl. Běhal jsem na úrovni tehdy druhé výkonnostní třídy. Co si pamatuju, tak půlku jsem měl minutu 55,6. Což byl jako, jsem to považoval, protože tenkrát jsme vždycky měli hranici 2 minut. Kdo dá 2 minuty, tak už je nějaký, tak už něco to. 15 jsem běžel 4,05 asi, taky to není nic moc, a čtvrtku mám asi 52,4. No, či opravdu žádnej. Běhal jsem za Bčko Slávě. Běhal jsem až vlastně po celý dobu vejšky. Po vejšce jsem postavil si družstevní byt v Říčanech a začal jsem běhat v Říčanech. Přestal jsem běhat na Slávy a začal jsem běhat. Mám výhodu v tom, že bydlím u lesa, čili mám a začal jsem běhat dlouhý výběh. V Říčanech jsem potkal partu běžců, kteří tam už běhali dřív, tak jsem se k ním přidal. Tam jsme běhali v lese úseky nějaký, prostě spíš dlouhý výběhy. No a postupně jsem tam zůstal sám, teda to je pravda. Ale mě to nevadí, já fakt jsem rád tam a i mě nevadí běhat samotnýho. Jo. A trénu, takže běhám dlouhý úseky, 20, v podstatě téměř denně, když nejsou závody nějaký takhle, ale chodím to v tempu kolem 5 minut. Občas si dám nějaký kopečky, ale žádný úsek už neběhám, na dráhu rozhodně už 20 let nechodím. Ty jsi teďka říkal, že vlastně běháš denně 20, to znamená 20 kilometrů. Tak, no. Jak vlastně vypadá třeba tvůj běžný průměrný den, kde v něm je běh, jak se to snoubí s prací a dalším životem? Takhle, je fakt, že denně, když můžu. Jo. Já mám takový zaměstnání, že občas, většinou, někdy častěji, někdy méně častěji, někam musím vyjet služebně, mimo bydliště, mimo Prahu a tam třeba přespíme, nebo jsme tam dlouho do noci, takže to samozřejmě nejdu. Jo. Když někam jedem na výzdní, tak si sebou beru věci a snažím se buď ráno, protože chodíme na snídaní až ve 8 hodin, tak před tou snídaní chodím nějaký výběh, co mi to dá. No a když přijdu z práce domů, tak v 6 hodin vybíhám a když je světlo, tak parádně do lesa. Když je teď tma, tak běhám po silnici mezi vesnicemi. Samozřejmě mám blikačku červenou na čele, mám odrazky všechny a takový. No, ale v zimě, když nejsou závody, tak ten leden, únor běhám i tam mám takový okruhy, buď 12, 20, 16 nebo i 25, no, ale to jsou takový z Říčan do Měchovic a tam kolem tak Třemblat a takový ty úseky.
Takže jako v tom běžném programu, jako když nejedeš někam na nějaký pracovní výjezd, tak je to spíš ráno, nebo... Takhle, ještě to je tak, že když je léto a je brzo vidět, tak před několika lety mě navedl jeden běžec z Vyškova, že chodí ráno běhat. Tak jsem si říkal, tak ono to je velmi příjemný ráno stát a jít si proběhnout lehce takovou 10, pak se osprchovat a jít do práce. To je fakt příjemný. To je opravdu jen takový na nahození toho dne. No. A pak přijdu večer domů a v těch 6 vybíhám a chodím tu 20. Samozřejmě, když jsou závody, které jsou každý týden v podstatě, tak mám volno, rozcvičení a takový, takže to není 7 dní v týdnu, že bych běžel 20, jo, ale... Jo. A směřuješ to tréninkový nebo nezávodní běhání k nějakým konkrétním závodům, jestli se připravuješ v tom jakoby z dlouhodobého hlediska třeba na maratony, půlmaratony, který víš, že poběžíš? Maratony už dlouho jsem nešel. Chodil jsem je dřív, ale teď už mě to nebaví chodit tak dlouhý maratony, tak dlouhý závody. A v podstatě trénu furt stejně, ať jdu jakýkoliv závody. Jo. Maximálně říkám, občas tam dám jako opakované kopečky v tom týdnu někdy, ale já si nemůžu plánovat žádný perspektivně žádný závody, protože jako už mě občas něco dloubne, natáhnu si něco, takže nevím, co poběžím za týden třeba, nebo vím za týden, ale myslím si to a v týdnu se stane něco a nemůžu to jít. Jo. Jasně. Takže já prostě chodím týden od závodu, vždycky si týden, nebo samozřejmě mám nějakou představu, co asi tak půjdu, jo, ale opravdu se rozhodu v týden předem, co vlastně půjdu. Jo. No. Jo. Oni jsou ty závody, se opakují furt stejný v podstatě, jo, takže... Ale pochopil jsem a jsem někde vyčetl v nějakém rozhovoru, že běháš jako v podstatě minimálně jako jeden závod týdně, nebo jako že... No, to taky bylo, že jsem třeba šel, teď to zase řeknu, že jsem třeba šel tři závody o víkend, jo. Ale to už bylo před lety, ale teď prostě tak ten jeden týdně, pokud jsou, tak se snažím mít, no. Teď jsem šel v neděli, nebo v sobotu 17. listopad, teď v úterý byl večerní běh Čelákovicema a dneska jsem šel tohle, no. Co to teda pro tebe znamená, ty závody vlastně? Proč chodíš ty závody tak často? Co všechno to pro tebe znamená? Jsem blázen, prostě každý jsme nějaký. Mně se fakt se mi líbí chodit do lesa a běhat, jo. A když už chodím běhat, tak samozřejmě jdu na závody, jo. Jako abych si chodil jenom klusat do lesa, to už by nebylo ono, jo. Prostě ty závody, to jsou jako takový postrkovadlo, že mi to nutí prostě i občas si třeba jít rychlejší nebo fádlek nebo takhle, no. Že to není jenom takový volný klusání, že prostě ještě mám furt jako cíl, že musím občas máknout a právě já chodím ty dlouhý úseky a říkám, že nejlepší trénink je závod, jo, proto jsem chodil tak hodně závodů i v týdnu třeba, že prostě místo tréninku jdu závod, rychlejší, jo, protože já už se nedonutím chodit opakovaný kilometry nebo něco, jo, to prostě sám v tréninku to nemůžu, proto jsem chodil časy na ty závody, že tam jsem tu rychlost nabíjel takhle těma závodama kratší. Měl jsi někdy něco jako tréninkový plán? Já vím, že ty jsi v nějakém rozhovoru zmiňoval nějakého trenéra, kterýho jsi měl za mlada. A jestli potom někdy si trénoval takovým tím, nechci říct standardním, ale takovým tím jako běžným způsobem, kdy se trénuje a opravdu se jakoby reflektuje nějaký, jako, respektuje nějaký závod, který přichází, podle toho se stupňuje ten trénink, pak zase se jakoby uvolňuje před tím závodem. Když jsem začal běhat na té Slávii, tak tam jsme měli skupinu, kde jsme měli trenéra, pana profesora Jaromíra Květa. To byl jediný můj trenér, který jsem měl, ten nám psal tréninky, ten prostě na tu půlku 15, nějaký ty, na dráze jsme chodili a do 100, 150, čtvrtky a takový nějaký opakovaný pyramidy a takový, jo. Ale v okamžiku, když jsem začal běhat sám, tak jsem věděl, co se zhruba tak má, jo. Tak je fakt, že v té době, kdy jsem ještě běhal nějaký ty opravdu závody, že jsem šel ty desítky za těch 33, 32, tak jsem chodil v lese, jsem měl okruhy, že jsem tam chodil kilometry opakovaný, nebo rovinky a takovýhle, jo. Ale to prostě teď postupně věkem už si myslím, že nemá smysl chodit nějaký úseky a jenom si chodím. To říkám, a nejlepší trénink je závod, takže v podstatě rychlost získávám na závodech. Jasně. Pojďme se vrátit ještě k té úvodní otázce, která
v podstatě směřovala k tomu, čím to je, že ti to tak jde. A říkal jsi, že teda jako očividně nějaký jako genetický super dispozice to asi nejsou. A čím si myslíš, že to teda je, že vlastně pořád ti to tak dobře běhá, jsi jako v takový kondici? Geneticky nic nemám, protože moje rodiče netrénovali, neběhali. Naopak, ale můj děda, to jsem se dověděl nedávno, v roce 43-44 běžel Běchovice. Mm-hmm. Tenkrát, jo, to mi našel statistik a běželi kolem 40 minut. Mm-hmm. Jo, takže to bylo v té době. Takže děda byl nějaký sportovec, ale říkám, otec ani matka nikdy nic nedělali. A já si myslím, že to je tím, že opravdu mám základy v tom Sokole, jo, že jsme tam získali, tam jsme posilovali taky, tam jsme chodili, taky tam byly závody, takový ty gymnasticko-atletický, jo, taková ta všestrannost. A to je, myslím, že základ toho mýho dlouholetého. A taky tím, že jsem nebyl vrcholový, jo, protože ty vrcholoví většinou se opotřebujou, mají nějaký výživový doplňky, který já jsem neměl. No ne, tak jako opravdu, jo, jsou zvyklí na nějaký režim a teď přestanou závodit, tak zaprvé tlousnou, jo, nebo prostě, když přestane tolik to tělo dostávat, tak prostě to vidíme na fotbalistech, na všech, jak vypadají. No a mě to baví hlavně. Fakt mě to baví, jo. Prostě já když nemůžu běhat, tak jsem teď, když jsem měl problémy s těma ostruhama před mnoha lety, takže na mě vyháněla do lesa, abych se šel aspoň projít, protože jsem byl na palici doma. Jasně. Nesnesitelný člověk bez běhu, jasně. Pojďme se ještě vrátit k tvýmu dni, nebo vlastně k nějakému životnímu stylu. Jak třeba jíš? Je nějaká jako specialita třeba jako v jídle, kterou... Tak, tím jsem známý taky, to už v několika rozhovorech jsem říkal. Já jsem si kdysi dávno, normálně jsem závodil, tak jsem normálně se před závodem si vzal vločky a takové nějaké věci, ale pak jsem si v nějaký chytrý knížce, už ani jak se jmenuje, něco jako Bible běžecká, taková nějaká, to jsem si přečetl, že vlastně všechno to, co doporučují, jako najest se nejvíc a oběd a nevečeř vůbec, je všechno špatně, že nejvíc se má jíst večer. A z toho důvodu, protože, a to jako logiku to má, protože když se najíš, tak vlastně třetinu energie spotřebuješ na trávení. Čili zatěžuješ tělo je unavený a potřebuje odpočívat. Proto i naši předkové po obědě si dávali 20. Tím vlastně trávili. No a tam jsem zjistil, a já jsem si to vyzkoušel a od té doby, už mnoho let to dělám takhle, že v podstatě nesnídám vůbec. Ke snídani si dávám medovou vodu. To, když jsem někde napsal, tak se všichni zvědaví, co to je. Tak to radši hned vysvětlím. Voda s medem? Voda s medem. Teplá voda s medem. Jasně. Teď se mi taky ptali na těch závodech, co to je, tak já říkám, to je čaj s medem bez čaje. Jasně. Jo. A to opravdu mám tohleto. Dopoledne mám nějaký ovoce, teď momentálně jabka. Nějaký. V poledne jím suchý chleba. Ale pozor, to je chleba, který si doma žena peče. To je takový ten celozrnný, kde je všechno zrní, dýně a ořechy tam jsou a všechno. A já říkám, když ho namažu, nebo cokoliv s ním udělám, tak ho zkazím. Jo. Takže opravdu mám chleba. Ještě kolem 4. hodiny v práci si dám čokoládu, tekutou. Jo. No a večer jdu běžet a po běhu mám trojnásobnou dávku než normální člověk k večeři. Prostě velká večeře. Je fakt, že po večeři u televize usnu. To jsem se chtěl zeptat. Já jsem zkoušel v nějakým jako období jako jedno jídlo denně a vlastně jsem se na to vybodl přesně z toho důvodu, že jsem se večer jako vždycky zabil. A že mi to nebylo příjemný, že jsem vlastně se tím jídlem uvedl jako do komatu. Ano, to mě nenapadlo, ano, je to komatu, je to do jistého komatu. A to je tak třeba hodinka potom, jo. Pak zase užiju a jdu spát, no. Mohl bych jít jako něco dělat, ale to už jdu spát teda, no, většinou. A stejně to jedeš i v případě, že jsou nějaký závody. Dneska jste startovali v 1, což znamená, ano. Že jako jestli nějak pravíš jako i k těm závodům. Ještě takhle, 2 dny před závodem, normálně takový normální jídlo, takový ty nevyvařujeme, čili si dělám toasty třeba, nebo nějaký sejra s chlebem, nebo nějaký pomazánky a takovýhle. A 2 dny před závodem si dávám rejžovou kaši, sladkou na sladko, a to s ním fakt 3 hluboký talíře.
Jenom 2 dny před závodem. 2 dny jako před závodem. Čili večeři. sobota, čili ve čtvrtek mám večeři tohleto. Den před závodem mám těstoviny. To mám zase přesně, to už je, mám vymyšlený, to mám 40 deka těstovin a 30 deka sejra nastrouhaný k tomu. Syrový, takže to jsou taky 3 takový misky, jo, takže. Jasně. No a před závodem nejím. Ráno prostě si dáme do medová vodu. voda. Pokud je dopoledne, tak vůbec nejím. Jo. Maximálně se napiju nějaký něco. A když takhle bylo v poledne, tak jsem si dal, startovali jsme v 1, tak 2 hodiny před startem jsem si dal banána. Jo. To je všechno. Zajímavý. A po závodě jsem si teď rohlík se zeleninou a nemám hlad teď. Krom běhu je ještě jakoby nějaká další fyzická aktivita, kterou provozuješ? Když nemůžu běhat, tak jezdím na kole. Jezdím na bajku, jezdím na silnici, na bajku samozřejmě daleko radši, protože tam v lese a na silnici je nebezpečná v lese. A před několika lety jsem viděl v televizi na Eurosportu zajímavý druh sportu, zimní triatlon, a zjistil jsem, že u nás začali dělat taky, takže od té doby, říkám, asi 10 let dělám zimní triatlon, což jako doplně. Dělal jsem taky, jsem běhal na lyžích, klasicky. Zimní triatlon to je jako... Přijdu. Jasně. Běhal jsem na lyžích klasicky a říkal, a bruslení se mi nelíbilo, protože říkal jsem běžec, nebudu jezdit. Nicméně zimní triatlon je běh kolo lyže, v tomhle pořadí a na sněhu. Ale lyže jsou volnou technikou, takže kvůli tomu jsem se naučil skateovat. Jsem si musel koupit skateový lyže a užil jsem se tak, že jsem jel na týden na Šumavu. Koupil jsem si chytrou knížku, kde je vysvětlený, a s knížkou jsem se učil bruslit. Takže, no a po týdnu učení v sobotu dopoledne na stadion vylezly místní malí děti a musel jsem počkat, až odejdou, protože co jsem viděl, jak oni to uměli a proti mě, tak... No nicméně to je jako doplněk, jako zábava, prostě tak co, no tak. Ten nápor, který přece jenom jakoby tomu tělu dáváš, podle toho, co říkáš, máš týdenní objemy jako docela vysoký, budeš to pohybovat někde kolem 100 kilometrů, tak jako bych typoval. No, průběh, tak nějak, no. Což už jako je docela zátěž na to tělo. Jak odpočíváš, kolik hodin třeba spíš? No, to je právě, no vlastně, chodím spát tak v 11, stávám 6:30 nebo tak nějak, prostě když to jak tak vyjde. Jak se zbudím po večeři, tak A já jsem si zařídil doma takový rehabilitační zařízení, mám pár takových, takže mám perličkovou lázeň, což je bublinky, to je krásný to. Pak jsme si pořídili saunu, infrakabinu, jo, takže tam se taky. A pak mám elektrický masážní zařízení, Compex se to jmenuje, což je po závodě si dám, protože žena už mi odmítla masírovat, takže si to musím dělat sám, takže prostě si dám na nohy takový elektrody a ono mi to krásně masíruje, jsou tam různý programy a obvykle tam využívám ten regenerace po závodě, že prostě mi to trošku ty svaly trošku promasíruje. Pomáhá to, no. Věřím tomu. Jasně. Těch závodů je jedna věc běh samotný, nějaký ten závod, a druhá věc jsou ty lidi, kteří se tam kolem toho pohybujou. Jak důležitá pro tebe je a byla jako běžecká komunita? No, takhle. Já samozřejmě nejsem žádný, že bych chodil po závodech do hospody, čili jako moc jako, že bych s někým chodil, ale znám spousta lidí a známe se a to je v podstatě lidi, jsou stejný krve, takže prostě se známe a pobavíme se po závodě, když čekáme na výsledky, ale že bych jako s někým chodil do hospody, to ne, jo, to takhle nejsem, já jsem spíš takovej, ne moc družnej, ne, se přiznám, jako povídáme si v pohodě se vším, ale že bych s někým jezdil na dovolenou nebo s někým na soustředění, to ne, to na soustředění jezdím se ženou na Šumavu, která mě tam jako umožňuje to, že můžu běhat takhle, no. Jasně. A ty běháš jako desítky let, takže ptát se na to, jak to jakoby vlastně vnímá rodina, je možná jako trochu zbytečný, protože to je v podstatě, ty jsi sám říkal, že vlastně se seznámil se svou ženou. Která běhala v podstatě dřív než já. Jasně. Takže asi jako nikdy nehrozilo, že by jako tvoje běžecká vášeň nějak negativně ovlivňovala? Rozvod kvůli tomu rozhodně nehrozil a nechává mě v podstatě, ať si
v úvozovkách dělám, co chci. No, A ona ještě běhá? no už ne. Už ne. Jako běhala, ještě loni běžela Konratice, Mhm. ale já nevím, před 5 rokama ještě jako pořád říká, že by, jako že chce začít, ale furt jí to nějak nevychází časově a takový. Ale to už ani ty Konratice nešla vzhledem k těm různým dohadům tam kvůli ženský trati a ženský nahrádek a prodloužený a takový ty sliby a takový taky to tak otrávilo. Že, a hlavně tím, že netrénuje, takže a ani si nechodí zaběhat, tak zvole už těch 1900 nebo kolik to prodlouží, to už jí přišlo, aby to odešlo, to nestojí za to. No. A děti, jak promítlo se to? Děti mám kluka, mám jednoho, který, když byl malý, tak jsme ho vozili sebou na závody, taky šel několik dětských Kunratic si zaběh, párkrát jsme ho vzali na závody, jenomže jak vyrůstal, tak prostě ho to přestalo bavit, já jsem ho do toho nenutil. On samozřejmě zkoušel další sporty, dokonce hokej, tenis tam u nás zkoušel hrát nějakou dobu, pak ho taky přestalo bavit, pak nějak basket, když chodil na školu, na střední školu, tak tam hráli basket, chodili tam někde po Praze. Pak se jeden čas docela dal na kulečník, já jsem mu říkal hospodský povaleč. No a teď se založil rodinu a v podstatě žije rodinným životem, tak to řeknu. Za tu dobu, kterou běháš, což pokud dobře počítám, tak je přes 40 let. 40 let. Tak co jsou třeba nejdůležitější jako lidi, kteří tě nějakým způsobem ovlivnili, posunuli, změnili tvoje myšlení nebo třeba náhled na běh? Jeden z nejdůležitějších lidí, kteří mě vlastně donutili nebo přivedli k běhání, je moje žena v podstatě. Že? V té době ještě to nebyla žena, že? Tak jsme se seznamovali postupně. A my jsme tam právě na té Slavii měli takovou tréninkovou skupinu smíšenou, kde byly holky, kluci, takže v pohodě nějak, žádný to. Ten trenér, který nám ukázal, jak prostě máme běhat, nebo nás navedl k tomu běhání. No a pak už, jak jsem se odstěhoval, tak už v podstatě neumím si připomenout člověka, který by nějak zásadně ovlivnil moje běhání. A třeba jako nějaký běžecký, nechci říct vzory, ale jako třeba z známých běžců, sledoval si třeba jako běžecký svět a závodníky samozřejmě naše. V té době, kdy prostě jsme chodili, běhali, tak jsem sledoval ty anglický běžce Sebastiana Coea a tyhle ty půlkaře a u nás taky tyhle ty známí. No, teď si vzpomenu, jak jsem běhal půlku. To je, já jsem říkal, že si nepamatuju jména. Tak, no, prostě ty naše vrcholový běžce jsem sledoval, jo. Jasně. Sledoval jsem, jak běhají, ale že bych si z nich byla příklad, to ne. No. My jsme spíš, jo, já jsem běhal na té úrovni kolem 2 minut půlku, takže tam jsme se znali taky ty lidi, chodili jsme ty soutěže, ty atletické soutěže jsme chodili pražský, ale že bych nějak jako... Teď poslední dobou jsem se seznámil s Jarmilou Kratochvílovou, protože že chodím na závody, tak prostě jsme se tam nějak seznámili a hlavně seznám s paní Danou Zátopkovou. Ještě když Emil žil, tak prostě vím, že chodí na závody, takže i s ním jsem se párkrát setkal, ale teď, jak chodím na ty závody, kam i paní Dana chodí startovat nebo tak nějak, tak se zdravíme, takže vyloženě jako se z ní známe a je vyloženě, jsem rád, že můžu říct, že znám paní Danu. No. Jasně. A teďka žijeme v době, která je z běžeckého hlediska jako zajímavá tím, že opravdu hodně lidí běhá. Říká se, že možná už ta vrchol té vlny jakoby proběhnul a že to teďka bude jako pomalu klesat. Nicméně běhá hodně lidí, vychází plno běžeckých knížek. Jsou třeba běžecké knihy něco, co sleduješ, čteš? Zajímá tě ten běh jakoby z tohohle hlediska, nebo je běh jenom jakoby to, co děláš a nedostáváš k tomu, jako nehledáš k tomu žádný další jakoby informace? Já jsem si teď přečetl pár knížek, které ty současní běžci hrozně obdivujou, ty od amerických různých, a to je psaný stylem prostě opravdu pro tyhle ty hobíky, který prostě hurá, jsem běžec a teď prostě zaběhnu maraton a
Prostě v současné době se všichni noví běžci orientují na to, aby uběhli maraton. Což je podle mě není dobrý, když to řeknu hodně slušně, protože já jsem třeba svůj první maraton běžel minimálně po 10 letech běhání, ještě díl. Jo. A myslet si, že někdo zaběhne za rok trénování maraton, to nejde. Jo. Samozřejmě, že ho uběhne, ale jakým stylem, za jaký čas, já se nechci nějak jako vytahovat, jo, ale běžet maraton za 4 hodiny, to není běh, jo, to už není běh. Jo. A opravdu jsem ty knížky přečet, Born to Run a takový, a prostě je to takový, mně se to nelíbí, mi to nesedí tyhle ty knížky. Jo. Já mám doma knížku Střední a dlouhý tratě, který napsal doktor Fischer. Ano, jasně. A tam je všechno vysvětlení. Jo, to je vyloženě knížka, kterou já můžu, kterou jsem si přečetl i několikrát. Je fakt, že tam rozebírá tréninkové metody, které já taky neaplikuju, jo, ale prostě je tam ten systém, který prostě je logický a je založený na běhání, na běžce. Na běžce, který chce něco dosáhnout. Nejenom si uběhnout maraton. Jo, protože mít si uběhnout si maraton, to je hloupý. Jo. Jak se v tomhletom světle díváš třeba na takový ty populární a krátký vlny, jako že se najednou všichni zujou boty a začnou běhat bosí, a pak zase přijde další vlna, že si všichni začnou pořizovat jako podrážky, které mají aspoň 4 cm. Jak se díváš na tady ty, protože ty běháš prostě 40 let a tyhle ty vlny jsou jako kratičký, vlastně před 3 lety jako byla nabídka jako bosé obuvy, stovky párů, dneska už jako v podstatě většina těch výrobců nedělá nic, takže to jsou takové jako, jak tohle pozoruješ, jak tě to baví? Zase se vrátím k mým začátku. My když jsme začínali běhat, tak jsme neměli vůbec žádné boty. My jsme běhali v jarmilách, to byly takový ty spartakiádní cvičky, anebo v polkeckách jsme tomu říkali, což byly taky látkový, který měli trošičku podrážku, ale opravdu maličkou. Tím jsme se rozkusávali a na dráze jsme běhali samozřejmě v tretrách. Jo. Všechny přes Poláky jsme běhali v tretrách a když jsme šli, my jsme žádný super dlouhý úseky neběhali, my jsme jednou týdně v zimě šli do Hostivaře, kde jsme doběhli 15, nebo jsme tam chodili nějaké úseky, vrátili jsme se a to byly dlouhý úseky. Jo. Čili já pamatuju v podstatě to, čemu teď říkají minimalistické boty, tím jsme začínali. A na Adidas, a když byly první botasky, tak samozřejmě jsme si je kupovali, byly sálovky. Jo, my jsme běhali v sálovkách, protože nic jiného nebylo. Jo. Když byly první Adidasky, tak ty měli vexláci. Jo. Konečně se pak nějak po revoluci dostaly boty, takže jsme si koupili pořádné boty, které měly podrážku, které tu nohu trošku držely. A v těch prostě, to je podle mýho bota na trénink. Jo. Chodit do lesa, trénovat v botech. Samozřejmě závody si berou co nejlehčí boty. Co nejlehčí, jo, protože, a to je právě to, zase se vrátím, jak jsi se ptal na ty vzory, Emil Zátopek, když to přeženu, nebo prostě je známý, že trénoval v bagančatech. A pak závody chodil normálně, samozřejmě měl taky kožený tretry, ale no. Proč je nesmysl podle mýho trénovat v minimalistických botách? Jo, i když máš těžké boty, tak se posiluje. My když jsme trénovali, tak jsme si třeba, nám ušil trenér vestu s olověnejma, aby jsme byli těžší. Nebo existují takový nakotníky závaží, což jsem taky jeden čas nosil. No. Takže přece kvůli tomu nebudu trénovat v minimalistických botách. A chodit závody bos je podle mě taky ptákovina. Jo. Člověk miliony let chodí v botech, už ty první to. A já nevím, co vidím, jak běhají, tak prostě běhají, no uběhne to, jo, ale ta úroveň je hrozná teda, no, co si budeme povídat, no. Ale zase na druhou stranu uznávám, že po závodě, když se jdu vyklusat a je tam třeba fotbalový hřiště nebo nějaká travička, tak tam se rád bos vyklušu, když je teplé léto, jo, to jako je dobrý, ale opravdu, já to přirovnávám k tomu, jako když k jogurtům. Dřív byly jogurty, kde byla marmeláda rozšlehaná, krásně tekoucí. Pak někdo vymyslel, že se musí být změna, velký kousky ovoce. Tak dali velký kousky ovoce. Teď zase, aby byla změna, tak zase co nejjemnější marmeláda. Tak podobně jsou ty vlny, jak říkáš, boty.
jako pevný, odpružený, minimalistický a zase zpátky. Jo. Když začaly být ty první takový, ty odpružený, takový, že tam byly takový ty různý na patách byly takový ty různý vložky, měkký takový ty nějaký, tak jsem si taky koupil. Mm-hmm. Běžel jsem po měsíci, jsem to propích, tu vložku, tu a mohl jsem je vyhodit, protože to byla neopravitelná ta bota, jo. Takže i z tohohle důvodu já mám rád boty, které mi sedějí, nemusí mít žádný, protože já běhám v lese. Mm-hmm. Tam je střídavý, tam je všechno. Tam je asfalt, tam je šotolina, tam je měkoučký, jo, takže já běhám v podstatě v terénu, ve všech možných terénech, jo, takže nemůžu si kupovat. Říkám, mám boty, které jsou trošku pevné, které mají trošku vzorek na trénink a na závody si beru lhoučký boty. Ještě se vrátím, když jsem měl ty problémy s ostruhama před 20 rokama, tak jsem byl u skvělého doktora, pana doktora Kaně v Ivančicích, který mi to odstranil několikrát a ten mi říkal, že kdo má problémy s achilovkama, což mají téměř všichni, tak mají běhat po asfaltu. Ale v pořádných botách. V měkkých nebo nějakých pevných botách, který prostě tlumí ty nárazy a to. Protože v tom terénu ty achilovky dostávají zabrat. A já jsem říkal, pane doktore, já běhám u lesa, já bydlím u lesa, nebudu chodit po asfaltu. Takže v zimě musím samozřejmě, jo. Jasně. A ještě jestli můžu, jsem zase shodou okolností v té době slyšel nějakého našeho žokeje, který trénoval koně, nebo trenéra konňů, a ten říkal, že po závodech nechá koně vyklusávat po asfaltu po silnicích. Tak se mu všichni divili. A on říkal, no tam to je rovnina, tam ty achilovky konňů taky nedostávají takový záhul, jo. Takže taky to je v podstatě můžu přirovnat k tomu, no. Mm-hmm. Ale minimalistický boty ne. A měl jsi někdy nějaký aspoň Neměl. Říkám, já mám opravdu super lehký boty, mám na závody. Jo. Když jsme u toho vybavení, jako jsou boty, tak ty jsi říkal, že jsi vlastně začínal v době, kdy žádný nebylo. Já si pamatuju, jak Miloš Korpil vyprávěl, že když prostě byly nějaký dlouhý závody v zimě, takže se obalovali igelitem, prostě, aby jako neprochladly a tak. A teď jsme zase naopak jako v době, kdy se nám to běžecké vybavení, ať už to jsou boty, nějaký funkční, superfunkční materiály, kalhoty, trička, držátka, všechno, ventilace, se nám to neustále jako podbízí, dostaneš tašku na závodech a tam je prostě 5 kilo prostě nějakých reklam na tady ty věci. Co z toho považuješ za potřebný pro sebe, přínosný, co z toho ti nikdy nechybělo a co seš rád, že jakoby si můžeš koupit dneska? No, já to řeknu trošku jinak. Chodím normálně takhle, mám takový ty funkční trička nějaký, který, protože v podstatě bavlněný, ne, že bych nekoupil, ale když jsou, tak si vemu, jo. Ale zase žádnou super výhodu v tom nevidím. Rozhodně nemám pocit, že když si vemu 3 vrstvy nějakých těch triček funkčních, že jsem suchý, když běžím. To nejde. Jasně. Jo, to nejde zrovna tak, jako když mi někdo v reklamě říká sprej proti pocení, to je blbost. Potit se musíš a naopak tím si vyplavuješ látky škodlivý z těla. A nevěřím, já osobně, to je můj názor, nevěřím takovým těm polopropustným bundám, který říkají, že ven to dejchá a dovnitř to nepustí vzduch. Já, když chodím v zimě, tak si vemu, je fakt, že to je funkční tričko, 2 trička a na tom obyčejnou šusťákovou bundu. Žádnou polopropustnou nebo něco. A když běžím opravdu tu 20 třeba v mrazu, tak první 3 kilometry je chlad. Ale pak, jak se spotím, tak si udělám takový mikroklima, že je mi dobře, že prostě, sice jsem spocenej, ale tím, že se furt hejbu, tak je mi teplo. Přijdu domů na to sprchu se, no. Jasně. Jo, takže žádný takový ty super hify, nějaký tyhle, to já nemusím. Jasně. A prostě když člověk jako hodinu běží, tak se prostě spotí. To je logický. Není jiná možnost. No. A ty jsi začal běhat někdy v první půlce 70. let, což byla doba, nebo přelom 70. 80. let je taková ta doba, kdy začal takový ten předrevoluční běžecký boom, kdy začalo běhat hodně lidí, někdy v půlce 80. let to kulminovalo, pak to zase spadlo.
A ty jsi běhal prostě celou dobu. Jak vzpomínáš třeba tady na tu dobu, přelom 70. 80. let, kdy začalo běhat tady hodně lidí? Vnímal jsi to nějakým způsobem? Já když jsem začal běhat, tak jsem opravdu začal běhat jako závodně, jako soutěžně, či kvůli tomu jsem začal běhat. A pamatuju se, když jsme měli takový ty dlouhý výběhy, někde, že jsme běhali nejen na dráze, když jsme šli i do ulic, tak si pamatuju, že na nás různě pokřikovali běhy, přidej, budeš v Vikobraze a takový ty. Čili to prostě jsme začínali opravdu, kde téměř nikdo neběhal. No. Pak se to začalo postupně vylepšovat, ale že bych si to uvědomoval jako moc, jako že bych říkal, paráda, teď běhá o 100 lidí víc, než to jsem nepotkával. No. Tím, že, takhle ono to je tím, že já opravdu chodím do lesa, jo, takže je fakt, že na závodech se to projevuje. Ale zase projevuje se to na závodech takových těch, tomu říkám megalomanských závodech, jo, takový ty pražský maratony nebo takový ty rany, co jsou, tak tam prostě naberou tisíce lidí, jo. A já teď trošku přeskočím, já mám radši takový ty závody, jako byl třeba ta svatojánská 20 teď, nebo takový ty Senohraby, jak budou za týden, kde je taky lidi, ale je tam taková už uzavřenější komunita, jo. Taková to, že tam je stovky lidí třeba, ale je to takový rodinnější, takový příjemnější, no. Samozřejmě lidi, kteří běhají ty maratony, tak taky se baví tím, jo. Prostě taky to děje pro zábavu, ale tohle to je trošku něco jiného, no. Zase ještě úplně jiný lidi, když takhle můžu, úplně jiný lidi, běhal jsem běhy do vrchu. Tak to je úplně zase jiný lidi, jo. Tam zase ještě, řekl bych, že mají zase k sobě ještě blíž, jako jo. Tam si ještě daleko víc, jako poznal jsem rozdíl mezi běhama, krosama normálníma a běhama na dráhu. Běhama na kopce. Jasně. Tam to je trošičku, tam to je vidět, no, že ty běhy do vrchu, to je trošku jiná zátěž a trošku jiný prostředí a je to tak, no. Ty jsi vlastně jako ne, že specializuješ, ale jako běhy do vrchu jsou, no jakože běhy do vrchu jsou tvoje doména, jestli v tom jakoby získal zajímavý jako tituly. A jak se připravit na běhání do kopce? Jak se připravuješ na kopce? No to já právě nevím, Jo. Protože já jsem nějak netrénoval, pak se běžel jeden závod v Krušných horách na Klínovec, nebo jsem nějak zjistil, že se běží, tak jsem řekl, že ho půjdu vyzkoušet. Bez jakéhokoliv speciálního tréninku jsem běžel a řekl jsem, půjdu podle Františka Pechka, specialista na vrchy, no tak jsem běžel a myslím, že jsem ho tam porazil. No nějak jsem doběh dobře, relativně dobře, že se mi to zalíbilo, protože to zase nebyl žádný extrémní běh do vrchu. To bylo asi 15 km do kopce, pak jsem běží si 3 km po silnici nohou, pak zase stoupá. No, tak jsem říkal, je to hezký, je to v přírodě, je to na horách, takže jsem začal chodit, ale žádný speciální tréninky na to nemám. Říkám, občas, a to nedělám jenom kvůli těm vrchům, občas v týdnu si chodím opakovaný kopečky, jo, kopce takový ty nahoru dolů, ale zase trénu těma závodama, no. Jo. A já mám zase to taky, tím, že jsem v podstatě běžec, a oni ty vrchy jsou speciální tím, že tam mají spíš výhodu lyžaři, kanoisti, no a tyhle ne jako běžci, jo. Protože já nemám třeba sílu v nohou a tam to je o síle do kopce. Jo. Pokud je ten kopec běhavej, že to není moc krpá, tak to uběhnu a běžím dobře. Ale v okamžiku, kdy se to zlomí pod nějakým stupněm nahoru, že už to začíná být sjezdovka, tak to já už nezvládnu a jdu to pěšky. No. Pak to třeba na té rovince, kde někde dotáhnu, ale tyhle ty extrémní kopce já nemusím teda, no. Takže nejsem vrchař. Jasně. A co jsou třeba nějaký tvoje, kdybys měl vybrat třeba 2, 3, 4 jako nejoblíbenější závody, kam se fakt rád vracíš, jako kvůli trati, atmosféře, lidem, co by to bylo? No, tak samozřejmě musím první řadě jmenovat Kunratice. To byl můj první závod, který jsem běhal. Fakt? No, to je první závod, já jsem začal trénovat někde koncem léta a první závod jsem šel Kunratice. A hned za mužskou trať. V té době, když jsem to běhal, my jsme tam právě mě přivedl můj budoucí švára do toho a on je o rok mladší, čili já už jsem běžel mužskou trať a on běžel dorosteneckou. A v té době se dorostenci ještě běhali na Hrádek taky, ale rovnou dolů.
Jo, ty mě na Hrádek a rovnou dolů, když tam jsme běželi tu klasickou, no. A tam já jsem to říkal, tam jsem poznal, jsem byl Hrádek a myslel jsem, že mi svaly odejdou, protože jsem to neznal, a nemohl jsem se rozběhnout, no. Takže ty Kunratice, pak se mi líbí třeba takový Běchovice, ty jsem taky začal, pak se mi dlouho nemohl, protože jsem měl se problémy, mě píchalo, takže jsem dlouho nemohl běhat delší tratě než 5, tak jsem se pak po tréninku tady pak k ním zase vrátil, teď zase naopak běhám dlouhý. No tam u nás v Senohrabě, to je klasika, to je vždycky jsme měli závěrečnou, tam jsme to vždycky jako oslavili, ten konec sezóny. No a opravdu se mi začaly líbit i běhy do vrchu, jo, protože my to máme jako vejle s rodinou, se ženou tam občas jedem, takže žena tam vyjde pěšky nahoru, tam na mě počká, pak jdem pěšky dolů nebo nějak se svezem, takže to bereme takhle, no. A pak důležitý závod je lesní běh Říčany, který pořádám. No jasně, to je vlastně jako další otázka. Lesní běh Říčany pořádáš ty. Jak k tomu došlo, jak tě to napadlo? To mě nenapadlo, to já jsem nezaložil. Mám pocit, že jsem dokonce zjistil, že ještě když jsem bydlel v Praze, tak jsem tam na ten závod párkrát zašel. To už dál nepamatuju. Pak jsem se přestěhoval, zjistil jsem, že tam jsou závody s těma klukama, co jsme běhali, ty to pořádali. No a já jsem jim tak dlouho radil a kecal jim do toho a řekl, víš co, tak si to pořádej sám. No, takže takhle jsem to převzal. Samozřejmě, že mi pomáhá, jo, ne, že by, takže občas tam se ženou musí mi pomáhat rodina, obvykle tam brácha, žena hlavně. No a ty známí kluci z Říčan vždycky přijdou mi pomoct a odměříme to a je to takový. A hlavně tam je to, že zase ten náš běh, což jako teď budu zase narážet na ty rany různý a všechny tyhle my tam máme založené to, že tam máme i dětské kategorie. Jo? A všude se teď propaguje nebo přemýšlí, proč děti neběhají, proč děti nesportujou, ale všechny tyhle megalomanský závody, sice mi lidový běhy, ale to není nic pro rozvoj atletiky dětský. Jo? Naopak si myslím, že to, co děláme my, a nejenom my, v Senohrabech a v těch okolích těch menších závodech, že mají speciální tratě, speciální kategorie pro děti i podle věku a podle dílky. Jo? Že si zazávodějí děti věkově stejný mezi sebou, mají svůj závod, běží najednou, dostanou medaily, dostanou sladkosti a takové věci, dostanou nějakou odměnu. Takže to je daleko lepší, než běžet tamhle s rodičem, s kočárkem a 2 kilometry tam v davu běžet. Jo. To dá atletice víc než cokoliv jiného. Teď se kruhem vracím k tomu, probrali jsme to, jak trénuješ, probrali jsme to vlastně, jak se ke sportu dostal. A teď je tady jako poslední věc, často se říká, že prostě výkony nejsou... Kdy skončím? Předpokládám, že prostě budeš běhat, dokud budeš běhat. Dokud budu moc, tak budu běhat. Spíš mě zajímá, jako často se říká, že výkon není ani tak jakoby v tréninku nebo ve svalech, v nějakém výkonu samotném, ale v hlavě, jako v psychologii. Jak se třeba připravuješ na závody, jak je vnímáš a jak sám sebe hecuješ a motivuješ k tomu, aby si podal ten nejlepší výkon? Protože sám za sebe znám, že jako, ta hlava je opravdu jako strašně silný faktor, který na 5. kilometru může říct, ty, ale ti to nejde, tak se na to vybodni, to přece jako nemáš zapotřebí se tady trápit někde, tady je ti špatně, prostě bolí tě všechno, vykašli se na to. Tak podívej si do občanky. Přesně, tak přemoc tady ty, jak to děláš? Já ještě jako furt závodím a snažím se nemyslet na kategorii, jo, ale furt jako se snažím běžet, abych je to blbý říkat s těma mladýma, ale prostě tam někde závodit, někde, kde jako ještě furt můžu běžet, jo. Ještě nemám ty myšlenky, když jsem první v kategorii, tak se nebudu snažit, jo. Naopak se snažím prostě makat, a to v každém závodě. Je fakt, že už mám tisíce závodů naběháno a před každým závodem jsem nervózní, což je asi normální, jo. Prostě nikdy nevím, jak dopadnu, jestli vůbec doběhnu třeba, nebo mě škubne někde něco, zatáhne něco a nedoběhnu to. Jo. Ale no, takže takhle se snažím běhat jako furt, jako, co to dá. Jo. Samozřejmě, že teď už
vidím, že... Máš nějaký jako recept, nebo děláš něco s těma jako vnitřníma hlasama, který vždycky jako, nebo jestli to vůbec jako zažíváš, jako pochybnosti o tom, jako jestli má smysl se tady jako o něco snažit, práce tady v kopci s terénem? No, to mám při závodě, říkám si, ale takhle, já to mám zase jinak, že teď, tím, že běhám dlouhý tratě, jo, tak nemám rychlost už zase, samozřejmě, jo. Takže se mi stává, že třeba na začátku, což já jsem, když jsem za mladák jsem vystartoval a běžel jsem a předbíjejte si mě, jo. Teď už v začátku všichni to nakopnou, nebo a zjistím, že mě spousta lidí předběhlo. A myslím si, že rychleji nemůžu, že už prostě na dalším kilometru to musím zabalit. A tím prostě, jak to tělo je zvyklý, tak zjišťuju, že prostě časem se rozběhnu a můžu makat furt stejně. Jo, že makám a třeba někoho doběhnu. Samozřejmě, že mě ty lepší odběhnou, nebo předběhnou, jo, ale že prostě pocitově se mi najednou běží dobře po 5 kilometrech třeba závodu. Jo, takže nemám pocit, že bych musel někde říct, že to zabalím. Jo, já jsem spíš takový, že se zatnu a když nemůžu, tak prostě běžím, co to dá. No. Ještě se mi nestalo, že bych jakýkoliv závod vzdal. Jo, stalo se mi jednou maraton, to jsem běžel, myslím, v Karlsruhe maraton, ale to mě někde škublo něco. To jsem musel přestat, protože mě v půlce maratonu prostě někde škublo a prostě nešlo to běžet, takže tam jsem zůstal. Jo, vlastně a ještě jeden v Moravském krasu. Půlmaraton Moravským krasem tam taky. A to vyloženě ze zdravotních důvodů, že mě škubne někde a prostě nejde to běžet. Jo? Ale že bych psychicky skončil, to ne, to se mi ještě nestalo. A jak řešíš běžecký zranění? Protože přece jenom ten běh je jakoby zátěž, takže neustále se něco děje, jako tu bolí tady koleno, tady se achilovka, něco prostě. Musel si toho zažít asi jakoby hodně takových příhod. Jak to řešíš, jak... Těžce to nesu. Já běhám, dokud to jde, pak mě někde něco škubne a myslím si, že to přejde. Jako teď třeba v létě konkrétně. Jsem běžel, jsem vyklusával 20 po závodě v neděli a na 10. kilometru mě škublo v achilovce. Říkám, to je dobrý, to každou chvilku mě něco někde. Jenomže mu to nepřestávalo, no, a 3 měsíce z toho se nemohl běhat. No, tak vždycky jsem, po týdnu to přestalo, tak týden jsem ještě vydržel, a pak jsem šel klusat a po 2 kilometrech mě tam zase škublo. No, že to bolelo, to bolest tam projela, tak jsem nemohl. No, tak jsem pak šel k panu doktoru Váchalovi, ten mi naordinoval nějaký laser, 10 laserů. Nevím, jestli to pomohlo, jestli to bylo časem nebo to, a prostě po 3 měsících jsem mohl začít běhat a přešlo to. Takže já si myslím, že většina těch drobných zranění se vyléčí časem. Jenomže to je zase na hlavu. Jo. No, jasně. Zjistit, že prostě musíš, teď nemůžu běhat, teď prostě musím 3 měsíce nebo měsíc být v klidu. Takže já jsem aspoň jezdil na kole, tam mi to nevadilo. No. Měl jsem, před 20 rokama jsem měl velký problémy s ostruhama. 2 roky mě furt bolela achilovka a nikdo žádný doktor nevěděl, co s tím. Od doktorů a nějakých těch virgulí a takový mě zkoušel, až pak náhodou mě můj známý doktor z Říčan seznámil s panem doktorem Kaňou, který cestoval přes Prahu do Ameriky, slavil se v Praze. Na patologii se mi podíval na patu, řekl takhle, jenom takhle není šánu, je tam musí pryč. Až se vrátil za měsíc z Ameriky, tak mě to vyříz, osekal, jenomže ona vyrostla znova, tak znovu osekal, tak 3krát mi to dělal, pak mi to achilovku dal jinam a od té doby mám pokoj. To samé mi udělal na druhé noze. Mezi tím mě operoval, asi 10krát mě operoval, různě. Tadyhle, takový různě. Já jsem řezaný už tolikrát. Naposled před 2 rokama mi zase dělal meniskus laparoskopicky, no. To mě bolelo koleno, ne, to byl jiný doktor, teda byl tady z Motola, říkal, bolí vás to? Já řekl, bolí. Tak přijďte za týden, vám to operujeme. No, takže, ale opravdu, já si myslím, že většina takových těch, ne, pokud to není zásadní, pokud to není ostruha, kde evidentně tam něco je, jo, pokud to je taková jako svalová, nějaký trhlinky nebo něco, tak vyléčí čas. Ale říkám, je to hrozně náročné si to přebrat v hlavě. A přemýšlel jsi někdy, proč to je běh, co tě tak chytlo? Jako proč to je zrovna běh, proč třeba tě nezaujalo cyklistika, co v tom běhu pro tebe je, co tě u něj pořád drží a
fascinuje tě na něm? Nebo V první řadě na to může to moje žena, se Jasně. vrátím zpátky. Tam mě navedla, říkám, kdyby takhle nepřemluvila svého bráchu, tak furt chodím do Sokola. Jo, to bylo ve Strašnicích, bylo to ZRTV, teď už to zase Sokol. Ještě tam mám furt známý, občas se tam slavím, takže ještě tam mám známý. Proč je to běh? Nevím, protože v té době to bylo, takže jsem začal běhat. Je fakt, že jezdím i na tom kole, běhám i na lyžích, jenomže na lyžích dělat v okolí Prahy nejde. A na tom kole to je zase náročný, nemyslím finančně, ale prostě technika záleží, každou chvilku mít a sledovat to, každou chvilku mít nový kolo, samozřejmě boty taky, jo, ale to je něco jiného. Jo. Tam, já to vidím, mám známýho Milana Kvasničku, jo, takže občas tam k němu přijdu, ten mi ukazuje furt samý novoty. Říkám, hele, mě to kolo stačí a na to, abych se unavil, tak nepotřebuji mít super lehký kolo. Jo, takže tam je nový kolo, pak jedeš závod, tam něco se ti porouchá, jo. Takhle, ten výkon je daný i tou technikou. Jo, a to mě jako moc nevyhovuje, no, já si to odmakám sám. Vlastně, v nějakých minimalistických jarmilkách. No, tak no. A v tričku. Tak. OK, děkuju moc za čas a... Nevím, co z toho bude, ale snad Super. něco. Díky.